Pyrotechnického ústavu, kterému patří tento muniční areál. Dobrý večer, vítejte u nás. A Radek Ondruš, právní zástupce společnosti Imex Group, které ty dva sklady vybouchly. Pane Ondruši, dobrý večer, vítejte u nás. Dobrý večer. Dodnes jsme se nedozvěděli, kdo za to může. Teď jsme slyšeli poslance Okamuru, tak kdo za to může? No tak já bych chtěl všechny ubezpečit, že Vojenský technický ústav je jednou z poškozených stran zatím pořád. Není to ani obviněná strana. My jsme podle zákona a nám stanovených parametrů a procesů nastavili všechno tak, jak má v muničním skladu fungovat. Všechno bylo zkontrolované, schválené, takže jako my necítíme žádnou vinu z toho. Tomu se dostaneme za chvilku. Pane Ondruši, stejná otázka pro vás. Tak kdo za to může, když pan Okamura se na to ptá? Společnost Imex Group by na tuto otázku taky velmi ráda znala odpověď. Vždyť to byly vaše sklady. Vy nevíte opravdu nic? Vy jste si jistí, že se u vás nedělo něco, co se tam dít nemělo a proto se stalo to, co se stalo? Tak v případě druhého skladu tam žádný ze zaměstnanců firmy Imex Group nebyl. A je otázka, jestli v případě prvního skladu ti dva zaměstnanci vůbec měli čas dovnitř vejít. Bezpečnostní opatření v areálu. Pane Irovský, jste říkal, všechno bylo v pořádku a tak dále. Ten areál byl naprosto v pořádku, co se oplocení týče, bezpečnosti týče, veškerých kontrol a tak dále a tak dále. Tak já bych tomu chtěl uvést, jako je spousta věcí, které jsou polopravdy, dezinformace, různý fámy a pověry. Vojenský technický... Ano, to technický... jsme slyšeli hodně ve sněmovně, jsou tady samé fámy. Ale je to pravda. Protože Vojenský technický ústav, aby jsme si byli všichni jistí, vznikl v roce 2012. A převod práva hospodařit s majetkem státu byl k 1.1.2013. Od 1.1.2013... Pojďme k tomu, jestli nám bylo všechno v pořádku. Tohle jsou právní věci a je celkem jedno, jak dlouho za to odpovídáte. Ptám se na to, jak to tam vypadalo. Od 1.1.2013 tam nejela žádná rally, tam nebyl žádný myslivecký spolek, byla tam revize plotu, byla tam revize elektroinstalací, byla tam revize všeho. Chovali jsme se k tomu s péčí řádného hospodáře. Takže opravdu celou dobu, co to je vlastně v majetku Vojenského technického ústavu, jsme postupovali kroky k tomu, aby jsme všechny tyhle ty věci, které jsou tam, prostě zabezpečili. A to, že se plotem dalo projít tam na houby a tak dále, to nebylo. Tak já vám to řeknu jinak. Jako, provedla se revize plotu, ten se opravil, protože jsme to převzali ve stavu, jaký jsme to převzali, ten se opravil. Poté byl úmyslně poškozen, my jsme dokonce dávali trestní oznámení, který bylo státním zástupcem odloženo. Znova jsme ho opravili, znova proběhla revize, takže plot byl v pořádku. Jako jestli dokonce to bylo až tak dohnané do krajnosti, že myslivecký spolek na nás dával podnět na přešetření, na inspektorát životního prostředí Zlínského kraje, že žiletkový drát jim trvá zvěř. Vy tvrdíte, že z vaší strany všechno, co musí být pro bezpečnost muničního areálu, bylo uděláno. Ano. Nic nechybělo. Ano. Žádná kamera, žádný dohled, podívejte, žádný dozor, nic nechybělo. Já vám chci znovu opakovat. I kdyby tam bylo 2000 kamery, kdyby tam bylo, já nevím, 60 kilometrů a 300 vrátných a 300 lidí, který to hlídá, tak muniční areál jako takovej je ochrana vnějšího perimetru, což je plot, který je označený, jsou označeny cedule, je označený nebezpečí vstupu. A pak jsou samostatné muniční areály. Jeden z nich patřil skupině Imex Group. Pane Ondruši, u vás. Kdy byly kontroly poslední, co zjistili, jak jste všechno měli zabezpečené v těch prostorech, které se týkají vás? Mm-hmm. Tak společnost měla pronajato celkem 6 skladů. Ty sklady byly pronajaty za účelem skladování výbušnin, munice a zbraní podle zákona. Společnost měla ze smlouvy kolem každého ze skladů na vlastní náklady provést oplocení, toto provedla s tím, čili že to je bude... plot uvnitř oploceného areálu, abychom tomu rozuměli. Ano. Dobře. Každý sklad měl své vlastní oplocení. Toto oplocení bylo pokaždé při vstupu zaměstnanců společnosti kontrolováno, nebyl nikdy zhledáno, že by bylo porušeno nebo že by bylo narušeno. Vnější oplocení společnosti... Které by to zjistili, že tam vleze někdo, lidově řečeno vleze někdo, kdo tam nemá co dělat? Ty veškeré sklady byly pod elektronickou ochranou. Elektronickou ochranu zajišťoval Vojenský technický ústav. Veškeré kódy, nebo tedy kód, jsme obdrželi od zaměstnanců Vojenského technického ústavu. Tedy objekty samotné byly elektronicky střeženy.
Firma si takzvaně na klíč pronajala tyto objekty včetně ostrahy. Podle smlouvy o ostrahu, včetně nastavení pravidel, zajišťoval Vojenský technický ústav. Firma umožňovala kontroly. Tyto kontroly si Vojenský technický ústav evidoval a společnost nikdy neměla důvod pochybovat o tom, že by ostraha nebyla zajišťována. Vám ty kontroly vycházely jak? Všechno bylo v pořádku? Jak často jste je dělali? Kontroly myslíte čeho? Toho prostoru. Kontroly prostoru? Ano. Jakoby ty naši zaměstnanci na pochůzkách, nebo jak to myslíte? Tak já nevím, co tam je. Kontrolujete tam vůbec něco, nebo... No, zkontrolujeme, ale já se vás ptám, co? No. Co myslíte? Všechno, co máte zkontrolovat. Tak o oplocení jsme se bavili. Ty kontroly jednotlivých objektů, ty vy neděláte. Kontroly jednotlivých objektů... Teď pan Ondruš jako říká, že si to pronajali s ostrahou. Jo, takhle. Tak myslíte stavební úpravy. Ano, ty kontroly. A provedli jsme. Elektrorevize 14. srpna, pardon. S ostrahou. Rozuměl jsem dobře, pane Ondruši, i s ostrahou jste si to pronajali. Ano, možná samozřejmě. Jsem špatně slyšel. Ne, slyšel jste dobře. Dobře jsem slyšel. Bylo to pronajato s ostrahou. No a ta ostraha byl kdo? To dodal Vojenský technický ústav? Ve smlouvě nebylo řečeno, kdo bude tu ostrahu zajišťovat. Pronajímatel zajistí, nebo takhle, nájemce se podrobí ostraze a strážným a bude respektovat pravidla ostrahy a bezpečnosti objektu, s nimiž jsme byli seznámeni. Tak, pane Irovský, a na tohle jsem se ptal, jestli tohle všechno fungovalo. Ano, ano. To je jednoduchá odpověď. Ano, fungovalo. Bez jakékoliv pochyby. Strážných tam bylo dost, nebo kdo to měl na starosti? Ano. Byli tam, kde ano, mají být? Ano, byli. Jak často jste je vykontrolovali, jestli se to děje, to, co se dít má? Průběžně. To tak znamená, myslíte, průběžně to může být jednou za rok. Vemte si průběžně to. Ne, každý rok. Ne, tak jenom vám dám takový příklad. Jo? Takže všechny ty návštěvy, které kdy prošly tou bránou, jsou zaznamenané. Jsou dokonce zaznamenané vozidla, jsou zaznamenané posádky, jsou zaznamenané všechny osoby, které do toho muničního areálu vcházely. Kontrolovali jste i, jestli jednotlivé subjekty, kterým jste pronajali nějaké prostory, jestli dodržují všechno, co dodržovat mají? Tak my nejsme policie České republiky. No ale pronajímáte jim to. No pronajímáme, takže kontrolujeme, aby nepředělávali sklady, kontrolujeme, aby nedělali stavební úpravy, které jsou nepovolené, aby muniční sklad byl muničním skladem, splňoval technické podmínky a samozřejmě dostáváme periodické hlášení o tom, kolik munice nebo obsah munice, který je v těch skladech uložen. To znamená, přesně víte, co v těch skladech je? No my víme, co v těch skladech je. Pane Ondruši, vy jste stoprocentně doložitelně informovali o tom, co v těch skladech je? Periodicky, a pokud je mi známo, tak to bylo ke čtvrtletí, anebo v případě změny, zaměstnanci IMEX Group odevzdávali Vojenskému technickému ústavu údaje, které si vyžádal. A pokud je mi známo, tak tyto tabulky už jsem v rukou novinářů viděl a mohu prohlásit, že jsou to tabulky, které zpracovával Vojenský technický ústav. Ty, co získali jedni vaši kolegové a které mě byly předloženy, byly k 1. dubnu a obsahovali jednak početně, jednak váhově munici, která byla v těchto dvou skladech, které explodovaly, tedy 12 a 16 uložena. Ano, Vojenský technický ústav tyto přehledy minimálně čtvrtletně vedl. Pánové, ano. Tomu bych se chtěl ohradit, protože od nás ta informace rozhodně se nedostala na žádnou veřejnost. Jo? Tak jste to pustili vy, pane Ondruši. Já jsem říkal, že toto byla tabulka, kterou nespracovávala společnost IMEX Group. Společnost IMEX Group měla úplně jiné tabulky, kde byla uvedená přesně i munice. Toto byly tabulky, které zpracovával podle údajů IMEX Group Vojenský technický ústav. Kolik toho tam teda bylo? A ta čísla odpovídají realitě. Ano, tyto čísla odpovídají realitě a to, co mě bylo předloženo novináři, tak s výjimkou položkového výpočtu, který jsme neodevzdávali pochopitelně, toto se netýkalo obložnosti, tak tedy maximální kapacitní obsazenosti těch skladů, tak toto přesně odpovídalo. A kolik toho tam bylo teda? Tak já mohu říct opět ty údaje celkové, které mě byly předloženy. Tak ve skladě číslo 16 bylo celkem 58 tun
všeho vojenského materiálu, to znamená nejenom výbušnin, ale i zbraní. A ve skladě číslo 12 bylo v té době 98 tun z maximálně 150 tun přípustných opět výbušnin i zbraní všeho dohromady. A vy máte, pane Erovský, jistotu, že to je pravda. Vy jste si to zkontrolovali, že si třeba nevymýšlí, ať už IMEX nebo všichni ostatní, kteří byste to pronajímali. To jste si zkontrolovali. Jak myslíte zkontrolovali? My jsme zase... Podle mě slovo zkontrolovat je docela zrozumitelné. Jakmile se ta munice k nám nějak dostane, tak se k nám musí dostat na základě nějakého licenčního povolení. To povolení vydává policie, vydává, odkud to zboží jede, kam jede, jak bude připravovan, kolik toho veze, kam veze, kde bude uskladněn. Tohle všechno je licenční řízení. Takže k nám přijede, v úvozovkách, jako ne k nám, ale k tomu majiteli toho, nebo prolajívat nájemci, přijede, takže a ano. A vy si to neskontrolujete, jestli to opravdu přijelo, jestli to nepřijelo víc, jestli nepřijelo něco jiného. Samozřejmě narážíme na případnou trestnou činnost, ale jestli vy jste si na to dávali pozor? My nemůžeme přeci kontrolovat, jestli to má tu váhu nebo ne. Nebo jako to je neproveditelné. Nemělo by to tak být. Neměli byste mít jistotu, že když někomu něco pronajímáte, zejména v této oblasti, takže bude všechno v pořádku? Pokud by to mělo být v pořádku, nebo pokud je to tak, to znamená, pokud k tomu jsou všechny licence, které jsou potřeba k převozu munice, k převozu zbraní a všeho, tak pokud to tak je, tak to má na starosti licenční správa policie České republiky. Chodili tam kontroly ze státu od policie, z báňského úřadu. Byl pod dozorem tento muniční areál? Chodili. Jak často? Já si myslím, že za dobu fungování vojenského technického ústavu tam, myslím si, policie nebyla, byl tam pouze báňský úřad. Ale zase, jednou. My jsme odpovědní za ten areál, nikoli za to, co kdo tam skladuje. Pane Ondruši, vás kontroloval stát, ať už policie, armáda se ne, ta říká, že s tím nemá nic společného, takže policie, báňský úřad, kontrolovali vás? Báňský úřad nemůže kontrolovat, protože v těchto skladech nebyly skladovány výbušniny, tam byl skladován vojenský materiál. Policie České republiky, pokud je mě známo, tyto sklady společnosti má od roku 2009 v pronájmu, byly kontrolovány jednou v roce 2010, jednou 2011 a jednou 2013. Pokud se jedná o jiné kontroly, hasičský záchranný sbor, pokud je mě známo, to nekontroloval. A není mi známo, že by tam proběhla žádná další speciální kontrola ohledně uskladnění vojenského materiálu. Budete požadovat nějaké odškodnění, pane Ondruši, a po kom? V každém případě musí se zjistit viník. To znamená, bude to odvozeno od toho, kdo tuto nehodu způsobil, kdo způsobil tuto tragédii, a poté bude požadováno cestou trestního řízení, pochopitelně, náhrada škody. Pánové, oběma děkuju. Naschledanou. Naschledanou.